No to by to odpálí, víš, až to otečko bude stát na tom zase, jak to jo? Jak pomal. Že bych? Ej, oni fakt vypadají úplně dobře, protože všichni mají něco takového na sobě. Ale fakt, no. Ne, jo? To by se měl, to je Lukáš, ty to je tam, ne? Jo, Lukáš, jo, třeba. Jo, já si tak...